Chcete ekologické a zároveň ekonomické vytápění? Seznamte se. Firma Step Trutnov vám pomůže snížit náklady na teplo až 4x. Naše kotle spalují veškerou biomasu a jsou vhodné pro zemědělské podniky, obce, školy, nemocnice, hotely a další jiné objekty. Bližší informace a další produkty najdete na našich stránkách www.steptrutnov.cz. Rychle a levně nakoupíte notebooky, stolní počítače, monitory, tiskárny a veškeré příslušenství s možností otestování zboží před koupí. Další služby a online nákupy na e-shopu www.superlevna.cz nebo na telefonu 606 385 070. Pneu Bazar u nás. Mírně jeté pneu za 30% ceny nových. Pneu Bazar u nás, Velký Beranov. Nové pneu za ceny jako na internetu namontujeme a vyvážíme zdarma. Pneu Bazar u nás, Velký Beranov. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. Vysoká škola připravila nový předmět pro své studenty. Stále více dětí přichází na svět císařským řezem. Příjemný den, vítejte u nových minut regionu. Českobudějovická vysoká škola si pro zájemce o studium připravila nový předmět. A o co se bude jednat, to už se dozvíte v následující reportáži. Vysoká škola technická a ekonomická v Českých Budějovicích bude své studenty nově učit létání stolik populárními drony. Nebude se však jednat pouze o praktickou výuku. Součástí bude také teorie týkající se zákonů, které s tím úzce souvisí. Škola očekává, že o tento směr bude mezi mladými velký zájem. Jedná se totiž o velmi rychle se rozvíjející obor. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Ač se to může zdát poněkud zvláštní, i porodnictví podléhá trendům. Tím posledním je porod císařským řezem, který si rok od roku žádá čím dál více žen. Lékaři však upozorňují, že to může být značně rizikové. V současnosti každá čtvrtá žena na Vysočině přivede potomka na svět císařským řezem. V 80. letech minulého století to přitom byla pouhá necelá 2%. Lékaři však upozorňují, že i císařský řez sebou nese mnoho rizik a také rekonvalescence bývá náročnější než po běžném porodu. Proto není vždy nejlepším řešením. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto končí dnešní zprávy R1. Mějte se moc hezky a na viděnou opět příště.